In white for Czech Republic, Susanna Rajchaková. No, tak ona, ta kurka byla na tom už trochu líp. Už jsem byla unavená, nevím, no, byla lepší, asi. Udělala jsem tam pár chyb, nechala jsem se tam hnedka z začátku chytit do uchopu, přistoupila jsem na její hru a padla jsem, no, už jsem to nedohnala potom. No, chtěla jsem být do 7. místa a to, že bych šla o medaily, to tak jako, že jo, přála jsem si to, byl to takovej můj sen a když se mi to vlastně povedlo, že jsem se dostala do toho boje o bronzovou medaili, tak jsem byla moc šťastná, ale asi jsem to jako tak nějak nečekala, no. Oni vlastně trenéři nás můžou koučovat jenom, když je zápas zastavený, takže jo, ale někdy teda jsem takový majfru nebo ti lidi kolem tak žvou, že to ani neslyšíš třeba, ale většinou jo. Je to výborný, samozřejmě pro Gruzince určitě jo, ale když prostě nastoupíte proti Gruzíkovi a celá hala začne pískat a křičet, tak je to takový docela o nervy, no. Vlastně teďka nás čeká mistrovství světa, tak uvidíme, jak to tam dopadne a příští rok dostat se do juniorské reprezentace a snad nějaký ty bodovaný místa na evropských pohárech a dostat se na Evropu juniorskou.